Pár kilometrů od našich hranic zuří válka. Ceny všeho letí vzhůru. A máme prezidenta, toho jsme si všimli. Ale nevšimli jsme si, že by ho zajímaly naše problémy. A já jsem se rozhodl v pondělí, v úterý a ve středu vám říci ve 20:50, co bychom měli slyšet od prezidenta a neslyšíme.